Zdar lidi, dneska tady opět máme dalšího šampiona v poměru cena výkon. Vím, že už to začíná být tak trošku ohraná písnička, ale prostě je to tak. Vždycky, když se nám do rukou dostane nějaký skvělý telefon, tak o pár týdnů později vykoukne na světlo další, který je stejný, anebo přímo i dokonce lepší. Proto kdybych měl fakt vybrat jednoho krále v poměru cena výkon, tak si myslím, že pohořím rychlejc než naše fotbalová reprezentace na mistrovství světa. Ale zpátky k tomu telefonu, který jsem vlastně ani nepředstavil, takže dámy a pánové, dovolte mi představit nového šampiona v poměru cena výkon, Redmi Note 8 Pro. Mezi náma, když se na ten telefon podíváte, tak vám musí být jasný, že tenhle ten design už jste někde viděli. Protože design a zpracování Xiaomi telefonů je de facto pořád stejný, jenom se mění umístění fotoaparátů nebo jejich počet. Z toho důvodu si myslím, že vzhled a zpracování tady té osmičky vás ani nějak nepřekvapí ani neoslní. Sice musím uznat, že jsou tady skvěle vypadající perleťově bílý záda, ale to je asi tak všechno. Čímž ale nepopírám na druhou stranu to, jak se telefon používá nebo drží v ruce. Tady musím říct, že opět skvěle. Pokud by vás zajímalo, jak si střední třída od Xiaomi polepšila v otázce ochrany, tak bohužel nějak nepolepšila. IP ochrana tady stále chybí, což ale asi není nic překvapivého. A jediný, co tady tak naleznete, jsou ochranný skla Corning Gorilla Glass 5 a gumovej obal, který je samozřejmě součástí balení. Asi tou největší předností tady toho telefonu je jeho fotoaparát. Ani ne kvůli tomu, že dělá nativní fotky v 64 megapixelovém rozlišení, ale spíš díky tomu, že je tak nějak univerzální. Jo, to je to správné slovo. Je prostě univerzální. Díky čtyřici hlavních fotoaparátů můžete pořizovat jak normální fotky, tak i širokouhlý snímky, noční fotky a nově taky makrofotografie. Ale tady se na chvilku zastavíme, i když za těma makrofotografiema stojí pouze 2-megapixelový senzor, tak musím říct, že ty fotky vypadají opravdu naprosto skvěle. Není to žádný gimmick, reklamní trik ani nic podobného. Ty fotky seriózně stojí za to, vypadají skvěle a tak nějak vám změní pohled na svět. Protože upřímně podívat se na věci, které každý den vidíte nebo používáte trošku jiným pohledem a víc zblízka, přece jenom stojí za to. Každopádně, za vaši pozornost rozhodně stojí i zbytek. Širokouhlý fotky známe asi všichni, tady není potřeba nic vysvětlovat a společně s klasickými snímky vypadají parádně. Je tu skvělý dynamický rozsah, máme tady přirozený barvy a taky super ostrost. Jasně, při špatném osvětlení nebo třeba večer stojí ty fotky za prd, ale upřímně, co čekáte, je to telefon za 6,5 tisíce, že jo? Samozřejmě můžete to trošku vylepšit, pokud se tady přepnete na noční režim, což se trošku zlepší, ale rozhodně nečekejte žádný zázraky. Pokud jde o nativní 64 megapixelový fotky, tak ty jsou super. Rozhodně pokud plánujete si ze svých fotek udělat například plakát, obrázek nebo si nechat fotku na něco natisknout, tak se vám to rozhodně vyplatí, ale na druhou stranu taky musíte počítat s tím, že ty fotky budou něco stát. A teď nemyslím vaše finance, ale spíš místo ve vašem telefonu, protože zabírají opravdu hodně místa. Na svoji cenovku a druh telefonu si myslím, že se tady jedná o opravdu skvělou sestavu fotoaparátů. Jasně, najdete i lepší, ale budete si už muset třeba 1000 nebo 2 připlatit. Jo a ještě něco, málem jsem zapomenul na videa. Tam můžete natáčet standardně ve 4K, ale počítejte pouze s 30 snímky za sekundu. Každopádně kvalita videí musím říct, že je docela podařená a na dovolenou nebo na běžný natáčení venku s přáteli vám to naprosto postačí. Pokud jde potom o zbytek parametrů, tak ty jsou prostě odpovídající tomu, jaký je to telefon. Nejsou ani moc zajímavý, nejsou exkluzivní, ani nejsou převratný nějak. Ale neříkám, že nejsou dobrý. Vemte si třeba displej. 6,53 palce ve Full HD plus kvalitě a s poměrem stran 19,5:9 plus kapkovitej výřez. To je jak z příručky v úzovkách, jak navrhnout mobilní telefon. Prostě není to nic výjimečného a to i přesto, že ten displej je fakt hezký a táhne se přes celou přední stranu. Asi vás nepřekvapí, že tady není čtečka otisků prstů pod displejem, i když tady v té třídě a cenovce by to nebylo nic divného, protože přece jenom MIA 3 ji tam má. Čtečku tedy nalezneme na zadní straně a spolu s odemknutím pomocí obličeje funguje velice dobře a hlavně rychle. A musím říct, že až překvapivě rychle. Tady z té vedlejší výbavy si potom myslím, že vás jistě potěší přítomnost 3,5 mm jacku, NFCčka a taky USB-Cčka pro 18W rychlonabíjení. Což mě vlastně tak hezky přivádí k netradičně velký baterce, která má kapacitu 4,5 tisíce mAh. To by vám za vhodných podmínek mělo vydržet něco okolo 2 dnů a to i náročnějšího používání. I když osobně jsem se vždycky v průměru dostal na zhruba 1,5 dne, ale na druhou stranu musím říct, že můj screen time neboli čas strávený na obrazovce je poměrně dost velký. No a nakonec jsem si nechal hardware a operační systém. Musím říct, že mě dost překvapilo, jak je osmička našlapaná a jak skvělý výkon má.
Jasně, je tu 6 GB operační paměti a 128 GB vnitřního uložiště, ale na druhou stranu tady taky máme 8 jádro Helio G90T od Mediateku, což jakože není špatný, o tom žádná, ale hrozně mě to prostě překvapilo, protože Mediatek je takovej ekvivalent, řekněme, naší Škodovky Octavia. Je to sice věc, která dokonale splní svůj účel a je extra výhodná, ale přece jenom není to první věc, kterou si vzpomenete, že chcete mít, že jo? V době, kdy má pomalu každý telefon v sobě Snapdragon nebo v případě Huawei / Honoru Kirin, tak Mediatek působí tak nějak divně. Ale jak už jsem několikrát řekl, funguje to tady naprosto skvěle. Musím říct, že jsem rozjel de facto každou hru na plný detaily a naprosto bez sekání. Ostatně problém jsem neměl ani se systémem, jak asi tušíte, tak Xiaomi nám tady dopřálo velkou dávku Androidu 9.0 Pie a vlastní nastavby MIUI 10, což mi ani vlastně tak nějak nevadilo samo o sobě. Což dost možná bylo zapříčiněný tím, že jsem si tam hodil vlastní launcher, ale to je asi teď vedlejší. Možná víte, že Xiaomi, pokud jde o vlastní nastavbu, tak je tak trochu ulítlý na vlastní apky a v některých případech i reklamy. Apky tady samozřejmě jsou, ale naprosto je můžete ignorovat nebo naházet do jedné složky a tu nechat někde na ploše. Ostatně ono těch apek tady zase takový kvantum není. Ale věc druhá, co jsou ty reklamy? Ty se vám ukážou pouze v případě, že si stáhnete novou aplikaci, ale reálně je to tak na 1 až 2 sekundy a pouze v případě, že se reálně koukáte na to, jak se ta apka stahuje a instaluje. Pokud prostě dáte stáhnout novou aplikaci a hodíte se na plochu, tak nikdy nic neuvidíte. Tohle byl asi jediný příklad reklamy, na který jsem při používání telefonu narazil. Matouš říkal, že by ho to štvalo, ale upřímně mezi náma, já jsem to naprosto ignoroval a nevnímal. Tak to by bylo, jsme u konce a já musím říct za sebe, že Note 8 Pro je rozhodně telefon, který mě nesklamal. Za slušný peníze tady dostanete si myslím víc než slušnou výbavu. Máte tady super výkon, skvělý fotky a navíc dlouho výdrž na baterce, což je vždycky tak nějak úspěšná kombinace. Jo a něco jsem zapomněl, pokud se vám video líbilo, tak nám prosím dejte like, klikněte na zvoneček a taky nám dejte odběr, pokud nás ještě neodebíráte. A pokud si s námi chcete nějak přímo víc pokecat, tak se připojte na náš Discord server. Čus a uvidíme se příště.